Zdravím přátelé, ahoj, ano jsem to já, Honza a vítám vás u další sezóny Majitele. Přátelé, loňská sezóna byla brutální a ta letošní bude asi ještě brutálnější. Každý rok, to stagnu, každý rok toho se to vyvíjí a já jsem strašně zvědavý, jak letošní sezóna dopadne. Přátelé, čekají nás novinky, takže buďte stále naladění, protože nás čeká další nová věc. Snažím se aktuálně každou sezónu přidat nějakou novinku, některý fungují, některý ne, ale tahle bude naprosto fantastická, já se na ní strašně Strašně těším. Takže se pohledně usaďte, čeká nás schrnutí uh, hlasování vedení a uvidíme, jak to bude chat časově s tím, že bychom se možná pustili dneska klidně už i do předkol evropských pohárů. Nevím ale, jestli to budeme stíhat. Takže se pohledně usaďte, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte na like, taky odbírejte můj kanál, pokud to neděláte. Pište komentáře, pokud máte zkolej této sady, budu strašně moc rád. A jako vždy bych chtěl poděkovat mým členům a permanentkářům, který v momentě, natáčíme, přátelé, 90, neskutečnější číslo, strašně vám děkuji za podporu. Děkuji za to, že mě podporujete finančně. Děkuji za to, že hlasujete v majiteli. Děkuji za to, že píšete komentáře, že jste aktivní, že navrhujete věci. Je to super, pomáháte mi všema možnýma způsobama a já jsem strašně nadšený páč. Ten majitel není je jenom o mě, ale majitel je prostě o nás všech a o vás, o členech, který prostě se aktivně zapojujete a můžete tak být i tady ve videí, což se dneska určitě několika z vás stane. Uh, děkuji, jmenujte na teda všem těm, kteří jsou ve VIP loži nebo ve Skyboxu a ti toto video sledují i s přínosným přístupem týden, takže doufám, že si ho užíváte a že si ho užijete i vy všichni ostatní. Vítejte, jdeme na dnešního majitele. Bohužel natáčím, když dneska venku svítí sluníčko, takže je to trošku ve zhoršených setelných podmínkách, ale od příštího videa už by to snad mělo být lepší, protože budu mít lepší stran na kameru a bude to v pohodě, tak to snad dneska přežijete. Myslím si, že to ani tak není úplně špatný. Pojďme se podívat na výroční zprávu. Jak dopadla loňská sezóna, všichni víte. Uh, jenom abyste věděli, jak vypadá výroční zpráva, tak výroční zpráva sice, vám ukazuje to, co vám ukazuju každou sezonu, ale pro členy vedení vypadá malinko jinak a je mnohem podrobnější. Já vám to ukážu, ať máte trošku ukázku toho, jak co posílám e, každý rok vedení. Vedení Vždycky vlastně takhle dostane na YouTube celý příspěvek o té výroční zprávě, celý dopis takový, takže si ho můžeme společně tady projít. E, Víceméně vlastně je tady všechno popsáno, takže pokud e, byste chtěli... A být členy, tak každý dostanete takovýhle, souhrn toho, co se vlastně v té sezóně událo, co si o tom myslím a jak vlastně celá ta sezóna probíhala a jaké jsou za mě představy na další sezónu. Takže členové tohle to vidí. Pokud byste teda chtěli i vy mít opravdu podrobnější vhled uh, do té kariéry, tak uh, pokud byste byli členy, tak i toto každou sezónu obdržíte a můžete se tomu volně, volně vyjadřovat. Když tady výroční zpráva, konkrétně teda v její finanční část to je před letošní sezónou. Um, zjistil jsem nějaké věci, které jsem v minulé sezóně nevěděl, takže to bereme tak, že se změnily pravidla. Například jsem zjistil, že v České lize se, nebo že v Evropě se nepřidělují peníze, jsem nevěděl, za postup do předkol. To je pouze o tom, že hrajete Evropu, ale peníze jsou až když se dostanete do skupin. V loňské sezóně jsem nám přidělil peníze za, za postup do předkola, takže to se letos změní. Tady ty peníze tady nebudou. Budou tady peníze pouze v případě, že bychom postoupili do hlavní fáze evropských soutěží. Což by letos mělo být o trošku jednodušší, než v loni uvidíme. Loňské sezonu jsme završili s finančním ziskem 114 milionů, což vlastně uh, z drtivé části zapří, zapříčinil přestup Lukáše Maška, který nám tyto peníze přivedl, plus jsme ještě něco investovali do přestupu. Takže nám to malinko zmenšilo, ale jinak drtivá většina z toho je za Maška. K tomu přičítáme 4 miliony za umístění v Lize. V loni to bylo 6, sice za čtvrtý místo, letos to jsou 4 za třetí, ale zase snížily se bonusy, takže jsou to 4 miliony a 1,5 milionu za vítězství v poháru. To jsou částky, které ještě přepisujeme a každý rok získáme od města 700 tisíc na podporu v fotbalu v Chrudimi. Což teda celkově dělalo uh, nějakou částku, než 114, 118, 118 za půl, 120 000, 120 milionů 200 tisíc, dejme tomu, s tím ale, že polovina této částky odchází na, na, polovina ještě vlastně té původní částky odchází na stavbu stadionu, což je 57 milionů, to znamená potom všem, ať to nekomplikuju, tak aktuálně máme i po odečtení peněz na stavbu stadionu 60 milionů 200 000. A já jsem si původně hrál s myšlenkou, že ten stadion celý dofinancujeme, ale ono to vlastně ráno jako nedává smysl, protože stejně ten stadion bude stát až za rok, takže ty peníze necháme a použijeme prostě dál na nějaké naše fungování takže to jsou finance, že aktuálně tady máme 63 milionů 200 tisíc které ráně nám zůstávají už je stavba stadionu e, financování stadionu vypadá opravdu velmi dobře e, opravdu chybí už pouze jenom nějakých 50 tisíc na dostavění, už opravdu je to minimální částka 0,07%. Máme uhrazeno 70, 40, 90, 75, takže už teď víme naprosto jistě, že stavbu starým dotáhneme a to všechno jenom díky přestupu Maška. Navíc si myslím, že po letošní sezóně určitě, když, just, když budeme v zisku 40 milionů, tak se 20 do 50% a uhradíme i veškeré přídavky na stadion, takže by ten stadion měl být hotový, hotový úplně kompletní s přídavkama, takže něco, co jsem absolutně nečekal, že do 4 let to opravdu zvládneme všechno ufinancovat, ale říkám, nejvíc je stupu maška, tak to nedáme, na druhou stranu od toho to je, takže stadion bude určitě příští rok stát a určitě bude i ufinancován, což je naprosto fenomenální, fenomenální zpráva. Tak a co týče ještě vlastně ty výroční zprávy, tak tady máte ještě cíle z loňské sezony. Takže začnu úplně tím nejjednodušším Sport 1 a tam jsme splnili ten jediný cíl, který tam byl a to bylo přehrát, hra, přebrat hráče týmu 103. Potom tady byla Ariva, která po nás chtěla postup do semifinále Molka, to jsme splnili, Molka jsme vyhráli a měli jsme být lokální dominantem, to znamená, měli jsme vyhrát všechny vzájemné zápasy s Pardubicami a s Králové a myslím, jsme vyhráli ten jeden, takže jsme nesplnili. No a potom náš generální sponsor Molčeská republika, tak chtěl v úvodu, abychom postupili do skupiny Evropské konferenční ligy, to se nakonec jenom těsně nepodařilo. Uh, měli jsme přivézt hráče s vyšším hodnocením než je průměr týmu, to se povedlo a měli jsme se umístit top 3, to se taky povedlo. Takže dva nesplněné cíle, to byla Evropská konferenční liga a lokální dominant, které vlastně v tom celkem zuštování neznamenaly až tak velké finanční ztráty, opravdu úplně minimální, takže se to v tom rozpočtu ve finále ani za stolek neprojevilo. No a přátelé, ještě než vám ukážu veškerá hlasování, tak jsem rozhodl debatu o druhém partnerském klubu. Co se týče partnerského klubu, který momentálně máme, tak to je Baník Prijevica, který teda hraje třetí slovenskou ligu, která se zdá se po těch letech už vypadá zabagovaná nějakým způsobem a nevím, jestli tam ty týmy postupují nebo ne, prostě všichni mají nula bodů a možná prostě postupují se stále stejní dva kluby, nevím. Takže baník Previc zase necháváme a vlastně baník Previc byl taková jako beta verze pro nás toho partnerského klubu. Takže se ho necháme, určitě tam budeme posílat nějaké slabší hráče na hostování, tak aby odpovídali overallu tomu klubu a budeme s nějakým způsobem spolupracovat pouze na bázi hostovaček. Druhý partnerský klub, ale přátelé, bude mnohem propracovanější a to je velká novinka tady toho dílu, tady té sezóny. Opravdu jsem to vymyslel naprosto brutálním způsobem, takže se je na co těšit. Každý ze členů měl možnost se vyjádřit, každý ze členů mohl navrhnout nějaký partnerský klub. A nakonec teda se z toho vykrystalizovaly tři návrhy a o těch já jsem dal hlasovat. Takže se na to pojďme podívat, co je naši členové vymysleli, jaké kluby a kdo za tím vším stojí. Když to to uděláme, tak si pojďme říct, jak to bude celé fungovat. Tady je vypracovaný, dámy a pánové, plán rozvoje partnerského klubu. Partnerský klub chci, aby byl slabší než je ten aktuálně náš, víceméně nebo na podobné úrovni, abychom si vypomohli obou straně. A zároveň chci, do ní investovat peníze, které v lidi my vyděláme, takže opravdu bych byl velmi rád, aby to fungovalo na nějaké opravdu velice solidní bázi. Takže jsem naplánoval, byl by to si takovou pětiletku, kdy během pěti let bych chtěl, aby ten klub se někam dostal a my to budeme společně sledovat. Rok číslo jedna, to je tady letošní sezona po zavedení té spolupráce, tak odvedeme 10% z našeho rozpočtu do partnerského klubu. Ten výstup z toho by měl být takový, že partnerský klub by měl po, pocítit okamžitý dopad na svou výkonnost nebo zázemí, což by mělo vylepšit jeho stabilitu a přínos. To znamená například hráče na hostování, uh, že tam můžeme odeslat nějaký způsobem my, což bude pro ten tým znamenat okamžitý prostě impact, jak finanční, tak herní. Během druhého, třetího roku ten příspěvek se sníží na 8 našeho rozpočtu, pač očekávám, že budeme i víc vydělávat, s tím, že tady se očekává, že klub začne pravidelně přispívat do našeho systému například produkcí talentů pro náš tým nebo stabilním výkonem v soutěžích. Zase snížení částky, kterou tam pošleme, respektive ta částka bude vyšší, ale procenta částky, kterou tam pošleme. A chtěl bych sem, aby už tady vychovával nějaké talenty i směrem pro nás. To je vlastně rok 2 a 3. Ve čtvrtém roce bych chtěl, aby ten tým už byl na nějaké velice kvalitní úrovni soběstačný. Budeme tam posílat 5% našeho rozpočtu. S tím, že klub by měl dokázat samostatně fungovat na vyšší úrovni, což bude posovat naší naši značku jako lídra a rozvojového partnera. No a v pátém roce, což by měl být takový finální rok toho plánu, toho partnerství, tak ten, ta, příspěvek bude 3 až 5% a uvidíme, jak to bude vycházet. S tím, že by ten klub už měl být stabilní partnerský klub, který nemůže těží z naší podpory, ale také přináší výrazné přínosy do našeho týmu. Hráče, know-how a nějakou prestiž. Ta celková strategie je o tom, že budeme postupně snižovat tu přímou podporu z 10% z prvním roce až ideálně na 3% v roce pátém, a dalším cílem je růst partnerského klubu. Je to, aby ten klub stabilně fungoval i s nižší podporou a stával se pro nás plnohodnotným partnerem. Je možné, že ty partnerských klubů bude ještě více, e, možná ještě jeden, dva uvidíme, je to opět takové beta testování, třeba s i k příštím majitelům, takže to berte trošku s rezervou, ale myslím si, že to je vypracované fantasticky a že by to opravdu mohlo mít velký impact na celou sérii, protože není to jenom ale je to o celé naší společnosti, společnosti Investment, která rozšiřuje prostě to své pole působnosti. První návrh, který tady byl, byl od Kubaj zase. Tady vidíte, že to je navrhovatel a ten navrhl FK Slavoj Trebišov. FK Slavoj Trebišov je slovenský klub sídlící ve městě Trebišov, působí ve druhé slovenské lize a má bohatou regionální fotbalovou tradici. Je pevně spjat s komunitou a regionem, který hrdě reprezentuje. Mně ten klub byl velmi sympatický, občím řečeno. Historie. Založen byl roku 1912 pod názvem TS Trebišov. V roce 68 se poprvé objevil v druhé nejvyšší soutěži Československa. V roce 2017 se vrátil do druhé slovenské ligy, kde působí dodnes. A v letech 2024 tak byl stabilním účastníkem druhé ligy s cílem bojovat o vyšší příčky. A jak na tom byl v naší hře, byl na tom takto, skončil v soutěži v druhé slovenské lize, kde teda aktuálně taky působí, na desátém místě, kdy získal stejně bodu jako Považská Bystrica, 38, ztratil bod na Spartak Mijava 39. To, co se si zajímá, je, jak daleko bylo od sestupu, to konkrétně krásný 12 bodů, tak to je v pohodě. A na postup, kde bylo 51 bodů, tam ta ztráta už je velká, nějakých 13 bodů. Takže Slavoj Trebišov, desáté místo v druhé slovenské lize, návrh číslo 1. Návrh číslo 2, tak navrhl Ragnarok 5, ten navrhl polský tým Slask Vroclav. Je to polský fotbalový klub se sídlem v městě Vroclav. Klub hraje v Estraklase, nejvyšší polské lize a patří mezi tradiční týmy z bohatou historií. Díky, blí, díky, blízkosti k Hrudimi by mohl být ideálním partnerem pro sdílení zkušenosti a talentu. Opravdu není to od sebe zas tak moc daleko. Historie klubu založen byl v roce 1947 pod názvem Pionier Vroclav. V roce 1977 získal titul v Polsku, v roce 2012 vyhrál znovu a v roce 2024 je stabilní účastník polské nejvyšší soutěže a má ambice na evropské poháry. Na úrovňově je Slask Vroslav na aktuálně na tom velice podobný jako Chrodin. To by bylo velice silné partnerství, si myslím. Vidíte sami, že Slask Vroslav skončil, nebo Vroslav skončil na pátém místě nejvyšší polské soutěži, což je jako velká paráda, tím teda, že 55 bodů znamenalo 5 bodů ztrátu na boj o Evropu. Takže tam by to partnerství bylo opravdu velmi silné a myslím si, že ty naše velké talenty bychom tam opravdu mohli posílat. S tím, že tohle by mohlo být obou výhodné opravdu pro oba, pro oba kluby. No a třetí návrh opět ze Slovenska a tentokrát ho navrhoval Supadlovec SK s tím, že navrhoval první FC Tatran Prešov. Tatran Prešov je dámy a pán, jsem ani nevěděl, nejstarší fotbalový klub na Slovensku, který byl založen v roce 1898. Momentálně jsou v druhé lize, ale historie je zpěta s bojem o nejvyšší příčky v minulých dekádách. S novým stadionem a ambicí postupit zpět do první ligy by partnerství mohlo přinést velký video pro obě strany. Přátelé, viděl jsem fotky toho stadionu. Podívejte se na, na internet, to je brutál. Historie klubu založen v roce 1898, teda jako Eperiesi TVE, což je Prešovský TVE. 65 účast v poháru vítězu poháru, 93 až 2000 stabilní účastník slovenské první ligy a 20, 24 aktivní boj o návrat do první ligy a dokončení nového stadionu, co nestojí, ale vypadá naprosto fenomenálně. Vidíte sami, že Tatran Prešov teda se umístil na třetím místě, na tom první nepostupovém a to pouze o skore. Pouze o skore uh, za MFK Dolný Kubín, který tím pádem postupuje a Tatran Prešov to měl opravdu o kousíček takže nebudu vám lhát, mně se Tatran Prešov líbí, líbil ze všech těch klubů úplně nejvíc. Um, jediné, co mě to bylo na pováženou, bylo, že by to byl další slovenský klub, s tím, že jako nemám problém, ale jestli třeba nejdu do nějaké jiné země. Ale mně byl Tatran Prešov opravdu absolutně nejsympatičtější a my bychom mohli opravdu reálně hodně pomoci na Slovensku. No a tady něco málo z komentářů vedení, proč je volili, jaký klub. Uh, Fousek zde volím za mě v dnešní době nejlepší tým polské a klasy, už jen z toho důvodu, že budeme mít možnost pro diverzitu klubu, která se nám rozhodně do budoucna hodí v obou směrech. Uh, Filip Plašil volím jasně Vroclav, prospěje nám mít jeden partnerský klub v kvalitní polské a extra a jeden ve třetí až čtvrté slovenské lize. Vytvoříme více možností pro rozvoj talentů. Tomáš Bílý volí Vroclav, bude se hodit partnerský tým i v jiném regionu, bude více možností pro rozvoj našich klenotů. Lukáš Ligocký, také si myslím, že partnerský tým z jiného regionu než první nám pomůže více v rozvoji. A Superlovec, uh, ten uh, navrhl Tatran, i když se mu Vodoslav líbí, ale myslím si, že když hráči s nižším ratingem půjdou hostovat do Vroslavy, tak nebudou mít takové herní vytížení jako například Tatranu, protože v na tom asi cirka možno trošičku hůře než Chorudím, například mají hráče ratingem 71, na 68 a my tam pošleme hráče s ratingem 64, ale takový Tatran, který má například uh, rating 68 a na 64, tak tam ty naši hráči by mohli mít, mít mnohem větší prostor tomu se nějakým způsobem rozehrát. No a celé to hlasování skončilo tak to v době, na, kdy natáčím, má už odhlasovaná drtivá většina hlasujících a je to tady dost drtivé. 64% tedy se rozhodlo pro to, že budeme investovat do Polska tentokrát, do Slavsku Vroclav, s tím, že 20% získal Tatran Prešov, 12% získal Slavoj Trebišov a 4% vedení nechtělo rozšiřovat o žádný klub. Takže naším novým partnerským klubem tady Slavsk Vroclav, a je to věc, na kterou se zaměříme hnedka na začátku sezóny a hnedka potom, jak si prodeme hlasování. Děkuji všem, děkuji Ragnarokovi, děkuji Kubajzasovi i Superlovcovi, že mi dali tyto návrhy. Uh, určitě, pokud vás budou napadat další, budu moc rád. a uh, děkuji i všem, co hlasovali a vítám tady mezi námi v nové spolupráci Slask Vroclav. Rovnou se s vámi chci podívat i na další výdaje, a to je skautovací balíček, protože aktuálně teda uh, máme peníze, takže chci, abychom se prvé podívali vlastně na výdaje. Uh, skautovací balíček opět mělo naše vedení možnost navrhnout určité formy scoutingu. Přátelé, skautovací balíček se rozšířil o dalších 10 zemí. Už to není pouze tato jedna stránka, ale už i tady máme dvě. Rozšířili to o další zajímavé regiony. Uh, s tím, že jsou ohodnoceny jak kvalitou, tak ale i vzdáleností, což nás samozřejmě potom uh, stojí na tom scoutingu nějaké, nějaké peníze. My tady aktuálně vlastníme scouting Česka, dokoupili jsme scouting Slovenska a v minulých letech i Polska. No a teď samozřejmě vedení mělo další názory na to, o jaký scouting bychom to měli rozšířit. Uh, trošku překvapivě se posuneme na tu druhou stránku, kde jsou právě ty nové země, ale je to takový mix. A musím říct, že návrhy tady padly reálně tři relevantní. První bylo Rakousko za 6 milionů a pak dva návrhy za 7 milionů. Portugalsko a Nizozemsko. Tady potřeba se říct, že asi těžko budeme kupat hráče z Ajaxu Amsterdam a podobně. Uh, nebo prostě z Benfiky, Uh, nebo sporta. Na druhou stranu určitě v těch zemích je další spousta hráčů, kteří by třeba mohli být pro náš klub uh, zajímavý. A my momentálně jsme na tom finančně tak, že teď je asi dobrá doba toho využít a nějaké další scoutingy pořídit, protože přece jenom ta data těch hráčů je sice už momentálně pro nás docela velká, ale stále vlastně ne dost velká. No a tady už vidíte, jak to hlasování dopadlo. Uh, Nakonec naše vedení rozhodlo poměrem 50%. Má polovina vedení byla proto, abychom rozšířili scouting o Nizozemsko, s tím teda, že ale všichni byli proto, abychom o nějaký zem rozšířili. A další tam potom bylo Rakousko 38%, což pro mě znamená jasný signál, že Rakousko je tady po druhé, že bychom ho asi měli taky v blízké budoucnosti pořídit, takže možná v příští sezóně uvidíme, jak to budeme finančně. No a 13% získalo Portugalsko. Takže aktuálně tady rozšiřujeme na scouting o čtvrtou zemi, a to o Nizozemsko, a z našeho rozpočtu odepisujeme 7 milionů. No a teď už hůru na hlasování. První hlasování jako vždy generální partner, což je náš vlastně hlavní přínos financí. A v loni bylo zvoleno Moč republika, je taková tradice, že vždycky toho partnera automaticky prodlužujeme o další rok a on nám dá nějaké dvě nabídky kontraktů. Moučeská republika nám nabídla tady opět tady dvě nabídky kontraktů, jedna je za 11 milionů, kdy po nás chce, abychom obhájili umístění v top 3, což bude jako strašně těžký bez maška. Uh, na přestupech chce, abychom vytvořili vyrovnanou brankářskou dvojici, protože vlastně my reálně nemáme žádného pořádného druhého brankáře, což se nám může vymstít. Uh, a máme postoupit do skupiny Evropské konferenční ligy. To znamená, my budeme hrát třetí předkolo Evropské ligy. V případě, že vypadneme, že prohráme, tak budeme hrát ještě play o konferenční ligu. Uh, pokud to předkolo zvládneme, tak jdeme automaticky do konferenční ligy a budeme hrát play-off o Evropskou ligu. Takže vlastně jsou tam dvě šance, jak se do té konferenční dostat, takže by to letos neměl být snad takový problém. Myslím si, že letos ty evropské soutěže jsou opravdu neskutečně, neskutečně blizoučko. Druhá varianta za 15 milionů. Tak tam po nás mohl chce, abychom bojovali o titul. Uh, to znamená, když můžeme být první, druhý, třetí, ono je to relativně jedno, ale musíme v tom boji prostě nějakým způsobem být zakomponovaný. Uh, na přestupech tak máme pořídit další scouting a z nové země přivést dva hráče. Teď už víme, že scouting pořizujeme, takže tohle by byl vlastně splněný cíl na půl, s tím, že bychom museli přivést dva hráče z Nizozemska. Proto jsem to dal takto, aby se to viděli. No a je tady postup do základní skupiny Evropské ligy, takže těžší cíl je teda potřeba vyhrát oba dva zápasy uh, v té kvalifikaci Evropskou ligu a postoupit přímo do ní. No tady už máme nějaké vybrané komentáře uh, k uh, generálnímu sponzorovi. Erik Duben, Vyšel do ambicioznější varianty a přivedl jednoho kvalitního golmana, ledně staršího, než si vychováme vlastního, a ne dvojici průměrných. teď budeme potřebovat scouting z již kvalitnějších zemí. To znamená, Erik Duben chce nahradit i na, pravděpodobně našeho současného brankaře, ten by byl dvojkou a <coughs> pořídit klidně někoho staršího zkušeného v té bráně by to neměl být takový problém. Zajímavá varianta. Filip Plašil je na váškách, myslí si, že varianta B, což je ta ambicioznější, dá více peněz, ale kromě toho obsahuje náročnější úkoly, bude i dražší finančně realizovat. Stejně si ale myslím, že to je správná cesta. Pousek je pro možnost B. Vyrovnaná dvojice by byla sice super, ale mít další zemi ke scoutingu se nikdy nestratí. Jak jsem sám na začátku minulé sezóny, hráči z každých zemí vždy budou docházet, pokud se nich ovšem neobjeví nějaký megatalent. To máš vidět taky pro ambicioznější variantu, při zkušeného brankáře bude důležité. A to samý to máš Chramosta. Vyrovnaná dvojice ničemu nepomůže, boj o titul s našimi možnostmi měl být samozřejmostí, na to, ale budeme potřeba odkysličit kádr. Skautování nové země mi tady dává smysl. Evropa bude velká, neznámá, ale myslím si, že v případě neúspěchu do L se vyplatí kontrakt, hlavně je být minimálně v Evropské konferenční lize. Takže, takže asi pro vás nebude žádné velké překvapení, že ta ambiciozní varianta relativně jasně vyhrála za 78% hlasů, což znamená jednu jedinou věc. Do našeho rozpočtu připiseme 15 milionů a máme tady následující cíle na další sezónu a to konkrétně tedy bojovat o titulu, pořídit scouting další země, což už máme tady Nizozemsko, vlastně ten kontrakt nám zaplatil polovinu, nebo polovina toho kontraktu stál ten, ten scouting a musíme tady ještě přivést dva hráče. Zároveň tady musíme postupit do skupiny Evropské ligy. Hlavní partner, další hlasování o hlavním partnerovi, kterým byla v loni Ariva, vlastně Ariva už bude čtvrtým partnerem, dlouhé partnerství s Arivou, Uh, Aryva tady nabízí první kontrakt za 3 miliony, s tím, že jedna polovina toho kontraktu jsou poháry a máme postupy do semifinále Molkapu. To bylo vlastně i v loni. A pak tady máme tenerský tým, opět s vracíme trenerskému týmu, a to máme dostat 10 hvězd ve dvou kategoriích. Uh, tady to si rozebereme, až, až u toho budeme konkrétně. Uh, máme vlastně nějaký počet hvězd u těch trenérů a tady se po nás chce, abychom v útoku, v obraně, v záloze a obrankařů a jsme ve dvou kategoriích měli dohromady 10 hvězd. A ambicioznější varianta ze 3,8 milionů, tak máme vyhrát Mollucap, to znamená obhájit loňské vítězství. A u trenérů máme dosáhnout 10 hvězd ve třech kategoriích. Ten náš trenérský stát by stále velmi slabý. Na to nějaké úrovni vlastně ve Fortuneze už jsme, takže na ten bych se chtěl taky letos vlastně docela soustředit. No a co na to někteří uh, z vedení klubu? Filip Plašil rozhodně pro ambiciozní variantu, což je ta varianta teda s vítězstvím v a s uh, vyšší a s. Uh, po vyšším počtem hvězd. Kvalit, kvalitu na výhru Molkapu jsme již ukázali a věřím, že tohle je ten rok. Lepší tanecký štáb nám také může jen pomoci. Kousek je pro variantu A. Ano, souhlasím, že vyhrát Molkap stylem back-to-back by bylo nádherný. A jelikož budeme hrát Evropskou ligu, možná konferenční, možná žádnou, ale chápu jeho myšlenku, tak bych snažil seřovat hlavně do ní. Ale co my víme, co se může stát další rok, může být ještě víc nevyspětatelný než minulý. Asi tak. to Tomáš Kramosta. Minulý rok jsem tušil, že Molka by mohlo být jelikož to byla jediná trofej, kterou jsme mohli získat. To je velká pravda. Nyní budu ale volit první variantu. Myslím si, že důraz bude tuto sezónu hlavně na ligu a na Evropu. Pohár bude spíše v pozadí. Byť se o jeho důležitosti nemusím bavit. Přeci jen takové první, druhé místo v lize a postup třeba za základní skupiny L -E z ní minimálně mnohem atraktivně než Molkapu. Je to tak? A je to napováženo. Samozřejmě Molkap bude letos asi v pozadí, Respektive bude v pozadí v případě, že se dostaneme do evropských pohárů. V takovém případě bude pro nás Molka určitě druhotný. Na druhou stranu je otázka, jak moc se nám bude dařit v Lize, že to Molka je stupenka do Evropské ligy a tím je samozřejmě důležitý, jinak by byl absolutně nezajímavý. Na druhou stranu je pravda to, že ten náš fokus bude letos asi hlavně díky tomu cíli, hlavně na ligu. Tomáš Bílý je rozhodně pro ambiciozní variantu, kvalitě tým na to je, tak pojďme obhájit Molka. No, a tady už máme výsledky hlasování. Uh, vidíte sami, že 64% vedení hlasovalo pro tu, uh, dejme tomu, reálnější nabídku Arivy. To znamená, že 36% hlasů bylo pro tu vyšší nabídku. Tady už to bylo trošku vyrovnější to hlasování, což jsem velmi rád. Znamená to tedy, že do našeho rozpočtu připisujeme 3 miliony. A molka, protože tady musíme stát do semifinále, jinak jsme o a chučí. No a měli bychom dosáhnout u trenérů v dvou kategoriích desetich věc, což samo o sobě taky nebude úplně extra jednoduchý. No a již poslední hlasování mediální partner, v loni se naším mediálním partnerem stal sport 1, 2, 3, s tím, že tady jsou opět dvě varianty. Uh, sport 1 po nás chce, abychom adaptovali mladíky, to znamená, máme povýšit všechny mladíky nad 16 let do týmu a následně s nimi pracovat v firmu hostování, to znamená všechny 16 letý, což může být opravdu velký penzum hráčů, a máme poslat na hostovačky. Uh, tady se bavíme o tom, že ráno to může být 10 hráčů. Proto je fajn, že máme dva partnerské kluby, že máme prostě a že máme Vroclav, protože bychom je takto mohli prostě porozasílat a mohli by se nám zlepšovat. Navíc někteří mladíci rostou tak, že za chvilku budou určitě mít možnost hrát v prvním týmu. Druhá varianta za 22 milionů je skvělý start. Je úplně odlišný cíl a to, že máme vyhrát úvodních pět zápasů sezóny, to má krátkodobý cíl, jednoduchý, uh, že bycho, když bychom nesplněli, máme 1,1 milionu, což už není jako za svo tolik méně tady, takže uh, jsem byl zvědavý, jak nad tím bude vedení uvažovat. A je strašně krásný, že já vždycky vymyslím nějaký cíle s tím, že mám o tom nějakou představu a vedení mi pak vlastně uh, ukáže, že nad, nad tím hoží prostě úplně jinak, než třeba aktuálně já, když to vymýšlím. Lukáš Ligocký. Šel by cestou spolupráce s mladými, Vyhrát pět zápasů v řadě může být dost obtížný úkol. Filip Plašo. S novým partnerským klubem nebude problém dát mladíkům prostor hrát, proto velmi číslo jedna. Vyhrát pět zápasů je zhrádné a závisí na losu, který bych nepokoušel. Pousek. Varianta A. V Jinovice máme už hodně šikovných hráčů, hlavně z těch starších 16 let, které můžeme vidět jak u nás, tak i u našeho partnerského klubu Baník Previdza. Tomáš Hromosta vody variantu jedna. Je to věc, kterou bychom stejně asi sami udělali, akorát ten nic dostaneme zaplaceno. A Tomáš máš je pro variantu jedna, práce s malíky je důležitá a v partnerských týmech se krásně dozehrají. Je prostě, že třeba já jsem nad tím uvažoval tak, že pět zápasů je prostě krátký dobý rychlý cíl, vlastně docela jistých je 1,1 milionu. jedna v případě je ještě o milion víc, když se nám to podaří, navíc bychom měli dobrý start do sezóny. Já jsem třeba spíš byl si za tady ten cíl. Vedení naopak spíš uvažoval nad tím, že stejně ty mladíky budeme potřeba už někam odesílat, stejně ty partnerské kluby už máme a vlastně, když to uděláme, tak ty peníze jsou jistý, a my to udělat jako stejně asi jako chceme. Takže vlastně letím možná tímto způsobem, což se jako projevilo i v dost jednoznačném hlasování. Drtivá většina vedení 92%, což je jako totálně drtivá většina, to je skoro konsenzus, byla pro nabídku A, to znamená pro tu možnost nebo pro ten cíl, že máme teda všechny, všechny do jednoho mladíky na 16 let povýšit a posadit na hostovačky. Bez výjimky, dámy a pánové. Ještě než se vrhneme do další sezóny, tak tady teda vidíte nahoře náš rozpočet. Aktuálně tady máme 76 milionů. To je to, jak tam nereálně jsme. A jenom jedna informace pro vás, tak Jáchym Širák, brankář, po této sezóně odchází do Katovic. Byl tady nespokojený. Nedívím se mu, máme tady Bergera, který je jasnou jedničkou, předtím tady byl nalezinek. Takže Šerák je nespokojen a odchází. Tím pádem my stejně nějakého brankáře budeme muset povolat. Jinak všichni ostatní zatím pokračují. Samozřejmě ale uvidíme, jak to bude. Myslím si, že letos nás čekají určitě nějaké rotace. Takže jaké kroky je třeba učinit? Úplně první jdeme zainvestovat teda do našeho partnerského klubu do Slasku Vroclav. Jak jsem říkal, v první sezóně je to 10%. Máme momentálně 76 milionů. Tam ukazuje dost divně, když to teď vidím. Nevadí. A upravíme to. A my tady odešláme 10%, znamená 7,6 milionů, nebo teď do Vroclavy. Toto nám tady snižuje rozpočet na 68 milionů 400 a jdeme na to. Tak, peníze jsem teda do Vroslavě poslal, s tím, že tady se ještě můžete pát na to, jak ten tým vypadá. Víceméně brankaři, hodnocení 71, 2, Valentin Kožokáru a Caleb Wilson, ten třeba vypadá zajímavě. 21 let, ale docela nízká hodnota, 1,9 milionů, i když nevypadá vůbec špatně. Obrana, vidíte sami, docela solidní hodnocení kolem těch 74, to znamená, aby ten hráč, který tam od nás pro hostování tam hrál, musí mít zhodnocení 74. Ten tým je hodně podobný prostě jako my. Záloha dokonce 76 hráči a v útoku tam to trošku vázne. vidíme, vidíme teda sami, že třeba konkrétně do Vroclavy bychom mohli poslat útočníky, že tam jsou nejlepší útočníci zhodnocení 71. Takže tam by to asi to šlo. I když, když to teď vidím, tak nevím, jestli Vroclav je úplně líhen pro naše mladé talenty. Na druhou stranu, myslím, se třeba Vroclav mohla být zajímavá Uh, směrem na přestupy uh, k nám. Takže Vroclav máme hotovou. Teď musíme do juniorské akademie. Tady máme spoustu hráčů, kteří mají nižší, kteří mají vyšší potenciál, ale spoustu jich je na 16 let. Vidíte sami, Alexandr Stránský 16 hodnocení 58, to je jasná prevědza. Tkáč hodnocení 60, to je jasná prevědza. Drchal 71 na perový, ten by teoreticky se mohl zkusit prostředí v Vroclavi, můžeme to vyzkoušet. Uh, Brand pravý obránce, taky to může zkusit. A zemrhal uh, 66, z toho jsem poslal do Previzi jako útočníka, protože tam by opravdu mohl být kvalitní. Uh, uvidíme, jdeme je povýšit. Přemýšlím i nad divíškem, který má hodnocení 72 a už nemá nějaký velký uh, potenciál růst. Uh, asi zbytečně, aby se zasekal v Výnovské akademii, byděl mu teprve 15 let, myslím si, že teď bychom ho mohli poslat dál. Ale nejdřív se podívám na to, jak to bude, protože těch hostovaček bylo to opravdu hodně. Opravdu ty naši nejmladší hráči, co tady jsou, tak ten potenciál mají. Máme tady 18 letého Rata je ještě, psychestavě se nemusím bavit, uh, Šašinka na Stoperovi, stránský útočník 69. Uh, no, pojďme na to. Všichni musí jít na hostování, to znamená Šváček, stránský, zmrhal, branner, Drchátka, tkáč, Rata je přichy... Přichy ne? Přichystal, necháme, Šašinka, Stránský, žuruška, ti oba byli vlastně hostování loni v Prěvidzi. a nemyslím si, že mají na to, aby hráli za Vroclav. Protože určitě na to nemají. Jako jediný, kdo reálně může odejít do Vroclavy, tak je drchal. A šašinka. Nikdy nejde na Vroclav nemá. To jsou dva stupeři, kteří tam budou prát o místo. Píha! No, trošku jsem mi z toho motá hlava a nakonec jsem to nějak vymyslel. Taky jsem musel myslet na to, že vlastně máme v podmínkách toho partnerství, že každý, do tam pošleme do toho týmu alespoň dva hráče. Takže jsem to nakonec zvolil takto. Šváček z 64 šel do Prividze, Stránský z 59 do Prividze, Brander z 68 do Prividze, Drchal z 71 a to zkusí ve Vroclavi, Tkáč 60, Zmrhal 66 oba do Prividze, No a, a to samý Stránský a Juroška, 64, 65, Prijevidza. A Rataj, z 68, to zkusí ve Vroclavě, báče střední záložník. Takže na těch hostovačkách máme opravdu jako brutální množství chlapců, ale všichni by více měli mě dostat prostor a uvidíme, jak se budou zlepšovat všichni. Odešli na dvouleté hostování tentokrát, aby jsem to nemusel řešit hnedka další sezonu znovu. Takže dva roky a uvidíme, pokud to ve Vodoslavě nebude fungovat, nebo se třeba někdo v, v zlepší tak, že by mohli jít do Vroclavy, tak ho vrátíme zpátky a pošleme ho do Vroclavy. Jediná věc, co jsem se nakonec rozhodl, tak krom toho, že zůstává a přichystal, tak jsem se rozhodl, že nechám i šašinku. Protože na postu stopera nám v základu hraje samozřejmě Werner a Giga, no a pak tady máme na stejné úrovni šašinku s drchalem. Šašinka je trošku rychlejší, Drchal je tady vlastně relativně nově, takže Drechala jsem poslal na nemá smysl, aby tady byly oba dva. A tím pádem z vylotiče bude stopat vlastně číslo čtyři. A jakmile nám vylotič více mě doslouží, tak se vrátí Drchal a budeme, máme vlastně krásnou stoferskou dokonce čtveřici. Takže tým máme jako každou sezónu odesílám skauta na tři měsíce, aby hledal další české talenty. Uvidíme, koho nám najde ve věku 10 až 14 let. No a teď tenerský štáb Trenéři, měli bychom teda ve dvou kategoriích dosáhnout 10 hvězd, velice logicky se tady nabízí, abychom to dokázali v útoku a v obraně, kde jsme tomu absolutně nejblíž. Co je pozitivní, tak touto dobou, vlastně když jsme rovně nepořizovali žádného trenéra, tak máme možnost rozšířit o dva sloty, takže uh, se pokusím už začít pořizovat asi v při naší úrovni pomalinku 4 hvězdičkové trenéry, což by mělo znamenat tady, tady nějaké vylepšení. Uvidíme. Takže určitě zkusíme do obrany, ale vlastně i ta zála by jako chtěla zlepšit. Ale tam to nedotáhneme na 10. Takže pojďme nejdřív udělat obranu. To bude asi reálně nejjednodušší. No, jenomže problém je v tom, že nejsou tady trenéři, kteří by odpovídali naší taktické mentalitě aktuálně. I tady akorát nejlepší tady jsou na obranu a na zálohu tři vězičkový. Dobře, nevadí, tak v tom případě pořídíme tři hvězdičkového do obrany jednoho. Čím se dostáváme stejně jako na 12, jeden, protože tady máme volné ty po posty. A hod teda postupně budeme abridovat potom, až dotáhneme ty čísla a nebude tady žádný limit, tak ho budeme zavšovat kvalitu těch trenérů. Tím pádem nám měl stačit i dvou hvězdičkový sem. Já jsem totiž původně nevěděl, že máme dva volné sloty. Uh, takže jdeme pořídit ještě do někoho do útoku, s tím, že tady tady tří hvězda, je tady tří do doutoku Viktor Kovařík. Takže to aspoň zlepšíme krásně na jedenáct. S tím, že teda uh, kovařík stojí týdně 1860 a tady ten 2600, to znamená, já to zase spočítám do rozpočtu a na konci sezonu to jako každý rok odečtu. To vlastně dělám každou sezónu za kamerou, tím vás nějak nezatěžu, ale je to něco, co mi vlastně počítá sama hra, takže já to nemusím ani jako moc moc dělat. Takže máme zlepšeno, máme splněno, máme tady dvě kategorie, kde už máme 10 hvězd, ale stále je to jako brutálně málo. na druhou stranu, ty tam není úplně kde moc co vylepšovat, protože ty tenéři tady jako ráně nejsou dispozici. Takže trenérský štáb máme pro tuto sezonu asi jako, asi jako uzavřen. Nicméně chtěl bych se na něj v cílech začít více soustředit, protože na něm bude muset uh, se taktéž pracovat. No a co teda tým? Uri asi přenáší teda zraní z sezony a co tým? Určitě teda budeme scoutovat teda letos se soustředíme teda na Nizozemsko. Werner hraje za národní tým. To je pěkné. Budeme se teda soustředit na Nizozemsko s tím, že bychom teda měli přivést dva fotbalisty z Nizozemska. Takže samozřejmě první věc, která jako vybízí, je teda přivést nějakého brankaře, ať už jako jedničku nebo jako dvojku, ono je to relativně jedno, takže ono i tak jakoby budeme plnit du duplicitní cíl ale nenápadá někoho jiného. Uh, takže střídačka by opravdu chtěla zkvalitnit, protože tady to je jako vás, ne, navíc musí být na to, že bude potřeba dál upgradeovat. pojďme se třeba podívat na to, jak vypadají týmy Slávy a Plzně pro porovnání. Tady máte třeba Plzeň, ta je na tom vlastně v bráně velice podobně jako my, má brankaře na naší úrovni. No a pak tady už to začíná pomalinku skákat o 176. 76, No a centrum už je tady prostě 78, 79, 76, útočníci 76. Takže ten tým je na podobné úrovni jako my. No a Slávě tam má tady v bráně nalezinka samozřejmě 76, Taňka 76, ty mají prostě pět brankařů. Obrana 78, 81, 70, 80, prostě 80 hráči. Záloha 80, 76, 82, útočníci 81, prostě hráči, když bych to měl říct tak overallem, na úrovni Maška, takže prostě, když vidíte ty na, na, overall, tak prostě z dlouhodobého hlediska na slávy prostě nemáme. Musíme se pomalinku začít posouvat k 80 overallům, ať chceme nebo ne. Takže dva přestupy k Nizozemská, něco, co máme udělat. Na jednu stranu není úplně ráno v naší pozici, abychom přiváděli hráče z Ajaxu Amsterdam, z PSV Eidelven, z Twente. Uh, to jsou prostě týmy, které, nebo hráči, pro které my jako chrudím samozřejmě v tuto chvíli jsme absolutně zajímají, co jsme dokázali vyhrát pohár, to dokázalo spousta týmů. Evropě jsme se nedokázali ještě prosadit, v Lize jsme si se skončili třetí, ale koho to jako z Nizozemska zajímá. Takže uh, musíme ho jít do trošku těch slabších, slabších celků. Uh, samozřejmě můžeme tady podle overallu, ale nemá to úplně smysl. Spíš pojďme hledat něco, co by nám jako reálně mohlo pozičně z těch hráčů pomoct a co by opravdu byl opravdu upgrade. Ono no se nám to tak nějak, uh, Jistří bylo samo, protože máme tady odchod, který je docela zásadní. to odchod našeho hroťáka. To znamená, pomáškový odchází další útočník, který jsem si myslel, že bude vlastně stěžení pro letošní sezónu, ale zároveň jsem byl taky na protože myslím si, že uh, my hrajeme na jednou útočníka a že není zas tak kvalitní, aby to celý odtáhl sám. Takže jsem si říkal, co teda pro nějaký útočníka. A ona zrovna přišla velice krásná nabídka. Uvidíte sami, a to nabídka na Denise, Kramář za 12 milionů z Deportiva Alaves, a protože Kramářevo hodnota byla nižší, takže já jsem zkusil napalit 12 mega, no a Deportivo to bylo ochotno dát, takže velice povedný tu tady vidíte sami, že nejlepší může odchod 11,5, mi se podařilo za 12, což teda deportuje kokse na pozici číslo 1, což je samozřejmě absolutní nesmysl, No a mě to tady dovedlo k tomu, že s aktuálně rozpočtem 80 milionů 400 tisíc si můžeme dovolit vlastně posílit na post hroťáka, jakom to můžeme dovolit tak či onak. My hlavně musíme mířit tomu, abychom měli na konci sezóny 40 milionů. My potřebujeme 40 milionů, abychom prostě uhradili zbytek stadionu. To je prostě to nejpodstatnější, co musíme udřet. Když jsem našel teda v nizozemském Hedenfenu, což si myslím, že takovýto přestup může určitě být, do třetího týmu České ligy a vítěze poháru a kvalifikanta do evropských pohárů. Přichází tady na post u jediného hroťáka, který byl doplňovaný vlastní kochem na třiajce. A s 78, tuším, že to bylo. A já jsem se tam hlavně soustředil na, na určitý klíčový atributy. Uh, Tierno a Barry za 21 milionů 300 tisíc, by jeho hodnota byla nějakých 16, ale Herme byl jako neúprostný. Víte, že C, že tohle jednání se mi jako moc asi nedařilo. A, ale prostě já jsem oni hodně stál, protože ta kvalita je jako velikánská. Uh, prakticky se nám jako blíží kvalitou skoro k Mašku, když bych to měl říct kolem a kolem. Uh, takže s Koxem se to nedá absolutně srovnávat. Myslím si, že Kox je jako, jako reálně jako opravdu šikovná dvojka. A oni jsou na tom rychlostně, vidíte sami jako 86 bary, střelba 70, a přidávka 50, 76. Vlastně jediný, čím je jako lepší je brání, což je jako pro nás nepodstatný atribut. Takže nový útočník z Nizozemska, uh, nebo Barry, já nevím, Barry, Kemil Berry, který doufám, že bude mít velký, velký impact na náš tým. No a pochopitelně, když se na ty čísla dívám, tak můžeme se bavit ještě stoper, brankář. Ale za mě asi možná úplně nejvíc. bráti přechystala na levo a možná trošku ofenzivní síly místo u Ryči. Takže plníme cíl a přivádíme druhého hráče ze skautovaného nizozemí a je to teda na pozici levýho záložníka, potažmo levého křídla. Je to teda hráč, který má 27 let, to znamená, není nejmladší, na druhou stranu tady je tam ta zkušenost, Přechází ze sit ze Sid Tardu. Za mě zajímavá posílá tím pádem Uris, Uriči by se měl stát náhradník, velice kvalitní náhradník. Podle mě prostě u nás by hráči s hodnocením 70, 74 měli být už malíku na což se tam týká více hráčů, ale do budoucna, to nebo jako rychle. Takže Umaro Embalo z Fortuny Sidard. Za 8,5 milionů, který teda musíme vyračit z našeho rozpočtu, který se teda aktuálně snižuje na 50 milionů 300 tisíc. Ono to je jako hezký vidět, že máme 50 milionů, ale když si uvědomíte, že vlastně 40 milionů, uh, nebo že 20 milionů z toho půjde prostě pryč, tak ono to zase tak slavný není. Takže, uh, nový hráč s tím teda, že u rejče měl dokonce u má 73 hodnocení, a místo něj by tedy měl nastupovat Embalo společně s Přechystalem. Ono je to jedno, oni jsou oba schopní hrát na obou stranách. Rychlost 84, vůbec v porovnání s Uričou, 84 rychlost, je trošku slabší ve střelbě než Uriča, ale má mnohem, mnohem lepší předávky, jakože brutálně lepší předávky. A lepší dribbling a lepší fyzickou sílu. Takže dvě posily z Nizozemska, rozšíření scoutingu tady se ukazuje jako velmi kvalitní. No a za mě teda ještě musíme pořídit nějakého brankaře, ale to může být jako reálně odkudkoliv ze skautovaných regionů, to už je celkem jedno. Otázka je, jestli nějakého mega dobrého místo Bergera, nebo jestli někoho jako na pozici číslo dva. Otázka je taky, kolik ty golmani budou stát. Takže pozice brankaře, přátelé, vyřešená. Bohužel brankaři opravdu nedostatkové zboží v regionech, které skautujeme. Reálně nejlepším brankařem je Nalezinek, který chytá ve Slávy. A proto jsem se ze Slávy domluvil na tom, že pro Jindřicha Staňka už nemají využití a já jsem ho chtěl z toho důvodu, že teda je mu tady už 32 let, ale má zkušenosti s velkým problémem s Evropou, uh, nalezenek ho vystrnadil, navíc nalezen přišlo od nás, takže jsme se domluvili na tom, že když jsme jim tam poslali nalezinka, že oni nám pošlou Staňka, aby nám pomohl, protože Staňek má stále vysoké hodnocení 76 a říkám obrovské zkušenosti. Navíc my si vychováváme další brankaře do budoucna z naší akademie, takže prozatím jsme s tím uzavřeli smlouvu na dva roky, tomu bude 38, rankaři vydrží určitě do nějakých 40 let. Takže odepisujeme 3 miliony 550 tisíc za staňka, ale reálně posilujeme na postup brankaře s tím, že máme teď konečně teda solidní vyrovnanou dvojici. S tím teda, že staňk by měl být jedničkou opravdu vzhledem jeho kvalitám a zkušenostem, jinak je na tom ale hodně podobně jako Berger atributama jsou velice podobně skoro vyrovnaní, ale Staněk má mnohem lepší poziční hru, Čak Berger se může zlepšovat postupně, Staněk mu stejně tu pozici za chvilku asi přepustí, ale uh, do Evropy by to mohlo být kvalitní posila a zase je to takové drobné vylepšení, starší zkušený hráč, zase nemůžeme mít jenom samý mladochy. No a pak je tady ještě jedna věc, a to, že uh, zkusíme pomalinku začít stavět Gajduše místo Helebranda. Helebranda už je přece jenom 30, a uh, potřebujeme, aby ho Gajdoš začal pomalinku nahrazovat, protože Gajdoš je o 6 let mladší a uvidíme tak, jak to bude trenér točit, ale už jsem si všiml v minulé sezóně, že už tam Gajdoš docela často stabilo. Že za mě, pokud se nic není hotovo, aktuálně tady máme 46,8 milionů, což je tak na hraně toho, co by jsem chtěl mít. Na druhou stranu máme tam ještě nějaký prostor pro to, by třeba přišly nějaké přestupy, takže nově máme teda do útoku Berryho a na kraj Embala a do brány teda Jindřicha Staňka. Nevím, jak dlouhý tady ten díl reálně bude, ale já už natáčím hodně dlouho, takže se myslím, že to už pro dnešek ukončíme. S tím teda, že bychom měli mít více nastavený tým, uvidíme teda ještě, jestli nebudou nějaké nabídky, ty nabídky samozřejmě přichází, některé hráče máme v fakt velmi zajímavé, tak uvidíme. A v příštím díle se, přátelé, vrhneme do, na kvalifikaci do Evropské ligy. Tento díl byl hodně administrativní opět, ale o to majitel prostě. Pokud se vám tyto videa líbí, budu rád za like, taky za odběr a za příspěvky formou permanentek. A pokud byste cokoliv měli, pište komentáře. Hlavně se mějte fantasticky a já se nás těším u dalšího dílu, kde už si společně projedeme kvalifikaci do Evropských pohárů. Mějte se hezky, hezký den. Ahoj.